Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morello se někam zašil. Jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morello z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morella i s jeho gorilama. Pěkně v davu, než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morella zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Sarierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvéry nechte schovaný, dokud neuvidíte Morella. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlý růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Tak je to tady. Konečně to provedeme. Jenom klid. Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit, Tome. Tak je to tady, hoši. Morello dneska chcípne. Dneska? Sakra. Vlápni na to, Tome. Nemůžu uvěřit, že po těch letech konečně jdeme po Morellovi. Na jeho lidech nebo rodině. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska bude k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Jak jste na to? Jdou po nás policajti! Máme hlášení o překročení rychlosti. O čem jsem to mluvil? A jo, jak jste na tom, chlapi? Dobrý, jen se potím jak kráva. Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Až ho uvidíme, jdeme po Morellovi, o nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikaři. My to vážně uděláme. Je proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílým obleku bude snadnej terč. Posled, co je platí Morello. Pozrička jsou naši.
sklidně zmizet ze země. Musíme ho dneska oddělat. Pořád ten samej chladnokrevný řidič, jako vždycky, co? Čekat další jeho lidi. Výborně! Stejně to musíme vzít kom.
Vítavý můj oblíbený hřeben. Toho musíme posvejt. Jdem! Oči otevřený, že? Mám ho, tady! Zavolali si další lidi! Kde se tady vzal tenhle šmejt? Dobí! Zabij mě! Zabij mě!
hangáru. Máme tu novou gorilu. Máme tu dalšího kámoše. Jednoho jsem sundal. Dopředu, máš z nás nejlepší mužku. Naskoč sakra do toho auta. Zvedni se s tím. Nemáme rychlost. Tak zvedni to. A. Za chvíli zlítne. Rozpřílej motory. Já mu to vůbec něco? To má smysl. Tohle nemůže být. Musí to být. Přijďte, kurva, letáme. Sklapni a lehně střílet. Ještě nám nezmizel. Já budu řídit. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musím honit letadlo. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Ale Pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepři... O tomhle Donovi říkat nebudeme. Tak o čem se o tom mluvil? Jo, už vím. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí, nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Zřícení letadla už Morello nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvej. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. Sakra, máme tu fízly! Ještě žádný slavení. Musíme se ujistit, že je po něm, než to budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Že to ale čadí. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečný. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposerem nedůsledností. Moc času ale nemáme. Určitě se jdou cajti z celého města. Vyskočím. Kriste, pane. Ten Šmejd je mrtvej a ani o tom neví.
teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se. Viděnou na onom světě, Marku.